Scháním elektrikáře. Prej podlaha je dobrý. Jo, Jarda. No, tamhle u toho posledního stolu vzadu. Mistře, žena by uvařila svíčkovou. Já už jsem koupil pivečko, 10. Ale já nevím. Mistře, nešlo by to nějak zařídit? Kriminálka, tohle je šťára na melouchy. Mám je takový pocit, že se vás tady ten muž snažil přemluvit k práci ve vašem osobním volnu. Což se dá označit jako černota. Co vy na to? Podívejte se, soudruzi, v tomhle já nejedu. Jasně, že ne. To je iniciativa tady občana. Občanku? Ale soudruzi, to není tak, jak to vypadá. My se známe, že? Já jsem prostě zval kamaráda známého na nedělní oběd. Na tohle? Tak vy pracujete jako soudruh učitel a takhle lžete? Že se nestydíte? Soudruzi, já se omlouvám. A selhal jsem, ano, ale ta pračka nám prostě nepere už 2 měsíce. My ti to promíníme, minkouste. Ale teď zmiz a styď se. Jistě, soudruzi. To bude nejlepší. Naschledanou.